Takže čau lidi, já jsem Tom a vítám vás u nového videa. Dneska vás vítám po týdnu zpátky. Lidi, byl jsem na táboře, takže teďka týden nevyšlo ani jedno video, tak jsem se rozhodl prostě přijít po týdnu s nějakou novinkou. Takže tady máme Hide and Seek Online. Je to vlastně, no, Hide and Seek, jeden se tady schovává, a druhý ho zase hledá a snaží se ho zavraždit. No, uvidíte sami, vysvětlím během hry. Lidi, tahle ta hra je vážně super. A... jo no, nevím, co bych vám k tomu mohl říct. Jmenuji se samozřejmě Tomat, takže kdo by... takže ono... připojíme se na tenhle server třeba a uvidíme, že, jestli tam někoho potkáme hezkýho. A lidi, bohužel musíme tady dokoukat tuhle hru, takže můžete se nejdřív podívat, jak se to hraje. Tady mám lékárničky v rohu i s prasátkama. Bohužel žádný lékárničky nemám, takže se nemůžu respavnout. Teda spavnout, takže... jo. Propové mají takovou schopnost, že můžou vlastně proměňovat huntry v různý zvířata, jako je třeba slepice a prase nebo něco takového. A jo no. Huntři mají samopal, který musí zastřelit všechny propy. A teda nevím, co tenhle týpek tady dělá s tím propem, proč ho prostě nezabije. To je idiot, ten chlap. Jako tenhle, jestli bude se mnou hrát, tak jako to bude v háji. A kdo teda vyhrál? Vyhráli jsme nebo... nevím. Lidi. 10 vteřin vždycky máme, myslím, 5 minut nebo kolik na to, aby jsme našli, nebo na to, aby hanci našli všechny propy, a jestli je do té doby nenajdou, tak propy vyhrajou a hanci prohrajou. A já se mrknu, my momentálně jsme tato krabice, můžeme lidi tady zmáčknout prasátko, který nemáme, takže nic, dobrý. Já se proměním tady v to prase. Do prchínka, lidi! Teďka tančím. Každých pár vteřin vždycky tančíte. Takže, jo, já se otočím takhle. Lidi, každých pár vteřin vždycky spustíte taneček, podle toho vás můžou ty hantři najít. Ale my máme teda zatím hezkou skovku, tady my jsme to prasátko tady. A sakra. To je idiot, ten chlap. Do prkínka! Zdrhej! Uteč! Sakra! Sakra, ne! To se seklo! Ne! Nicht! Já neumřu! To odmítám! Sakra! No a takhle to ve výsledku vlastně dopadá. A já se můžu ještě respavnout, ale já bohužel nemám žádný lékárničky, takže po videu si nějaký vezmu, koupím. A v příštím videu teda z téhle série budeme aj respavnovat. Když se někdo respavne, tak to přidá vlastně na čas hunterům. A nebo když se respavne hunter, tak vlastně to odebere čas. Hunterům ubírají životy, když střílí do špatných předmětů. A jo, tady tenhle týpek teda... 50 vteřin.
To je dobrý. Ale Shadow Wolf, s tím jsem hrál minulou hru. To je hezky. Lidi, já jsem tuhle z tu hru teda už hrál, jak jste teda mohli slyšet teďka. A nejde mi to. Absolutně mi to nejde. Každou hru jsem prohrál. Takže jo. Teďka se tady budeme chviličku ještě koukat, nebo respektive já vám to střihnu a uvidíme se už v dalším kole. Tak, dobrý lidi, dáme like Shadow Wolfovi, protože on vyhrál. A můžeme se vrhnout na další hru, tentokrát budeme Hunter. OK, a kolik nás hraje? Je, my jsme proti jednomu, tak to bude easy. Tak. Hele, nedělejte, že těch kravisary bylo tolik. Fakt? Sakra. Lidi, já tuhle z tu mapu mám kapku už najetou. Už jsem tady hrál párkrát. Ty idioty, proč vyvíjel? Ty idiot. Uj, vyhrál jsem. A dobrý lidi, já jdu rychle na svou skovku, kterou chci teďka mít. Tak, jsme automat. Dobře, a teďka, jo, proti nám je tenhle jeden. To idiot, kolem mě takhle prošel. Já jsem automat, maličký sprite. Sakra. No, ten taneček, to je hrozná nevýhoda těch propů. Oni to mají hantři hrozně jednoduchý potom. Ale ti propové se zase můžou respawnovat, no. No, nic, já jsem teďka chtěl něco zkusit. Ono teďka se moc nejde proměňovat už, protože... Do prdele. Pomoc! Jsem, pomoc, pomoc. Ne, do prkínka. Tahle ta ženská je hodně dobrá, jako to si, co si budem. Ale tenhle typek má super skovku. Ale ta ženská má hrozně dobrou zbraň. To je idiot, ten chlap. On to absolutně neumí hrát. To je absolutní idiot. To je hrozný. Tahle ženská hoda, ta je dobrá, ta je hodně dobrá. Ale ten týpek, který se hrál proti mně, ten to je takový dement. On jako... Ale on to možná jako... Ne, to nevyhraje, on se teďka dostal do kouta. No, jasně. Hunter's win, takže teďka se zahrajeme poslední kolo na tomhle serveru. A zahrajeme si pak ještě. Lidi, pokud byste chtěli, tak já zkusím přemluvit Spartana, aby si se mnou zahrál. Takže, jo. Tak. Zdálo se mi to, nebo jsem teď nahoře viděl prase? Tak nevím. Ale to prase jsem tam teďka viděl se hýbat před chvilou. To prase chytnu. Hej. Tři prasata. Hej, do prkínka!
Já jsem to říkal. Já jsem to říkal. Já jsem to věděl, že tady je. Kde je? Kde je ta sví... Kde je? Kde je to prase? Tak tohle se mě mate. Tady byly dva automaty. Kde je ten druhý? Idiot. Co? A jo, takže takhle, pán. Co? Hej? Hej, co to je? Halo? Jak? No, tak nic na to prdím, jako co to je? Jako nevím, co to bylo, ta krabice, já si mrknu ještě, jestli tady... Já nevím, co na tohle co mám říct. Ten týpek tam byl buglej, prostě, já nevím. Lidi, omlouvám se, jestli u tohohle z toho videa budu kapku míň mluvit a budu jako přemýšlet nebo se soustředit nebo něco takového. Prostě něco takového, no. Hele, tady to se mi nějak nezdá. Do prkínka! Na prd. Proč střílí? Tady bych teoreticky mohl zůstat. Takhle. Tady zůstanu. Tak jo, lidi. Tady zůstanem. Teďka lidi, bych tady chtěl jenom zmínit, jak jsem byl tady přes ten týden. Sorry. Jak jsem byl přes ten týden pryč, zvedlo se to zpátky na 30 odběratelů. Takže už se blíží už jen 20 odběratelů a blíží se další speciál. Takže rozhodně sdílejte, ať tady je co nejvíc odběratelů a lajků. Protože to mě motivuje k tomu, abych tady točil aspoň ty nějaký speciály. Tak. A lidi, taky už jsem to možná říkal v nějakém videu, ale... Jako přemýšlím, že bych s tím tady, s tímhle kanálem seknul. A natáčel na jiný kanál. Ale jako zatím o tom jen přemýšlím. A... Jo no, budete mít jako, ten budoucí kanál jako bude něco. Nevím. Ale tenhle kanál rozhodně jako nevím. Nevím no. Tak zase jdeme tančit, už třetí taneček a nikdo kolem mě neprošel. Tady budu tančit na to. Jasně, jsem tady skoro sám zase. Jenom s tou ženskou, co to umí. Ale lidi, všimli jste si, že na začátku nás tady bylo tak 6 a už jsme tady jen 2. Včetně mě, takže... Du-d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 u
Dobrý lidi, jsem tady sám. Já myslím, že z toho videa by to mohlo stačit. Už natáčím 15 minut. Takže, pokud se vám dnešní video líbilo, dejte like, odebírejte, sdílejte, komentujte. Pokud dosáhneme hranice 50 odběratelů, bude další speciál. A tedy, podívejte se na minulý hodinový speciál, který měl jenom 45 minut. Úžasné. Tak jo lidi, mějte se pak. Co? Mějte se pak? Uvidíme se pak a mějte se dobře, tak. Dobrý, tak jo lidi, čau, uvidíme se pak. No, to je hrozný jazyk, co to zase říkám.